žijí mezi námi. Před léty byly spíše raritou, dnes je v ulicích především větších měst potkáváme častěji. Jejich zjev vyluzuje úsměv, někdy i odpor, strach nebo doslova šok. Natáčeli jsme v různých obvodech našeho hlavního města, ale názvy míst nebo jména mladých lidí, se kterými jsme hovořili, jsou nepodstatná. Někteří s námi diskutovali a dlužno podotknout, že velmi upřímně. Jiní hovořili, ale nepřáli si být vidět, což jsme rovněž respektovali. K natáčení jsme si přizvali i odborníky, aby nám pomohli některé otázky blíže objasnit. Nevadí ti, že budíš pozornost třeba na ulici? Nevadí. Já jako ze začátku to bylo dost jako hloupý si na to zvyknout, ale časem jako už mi nějak ani nepřipadlo, že třeba lidi si mysleli i, že jsem buzera nebo tohle, že se maluju. A proč se vůbec maluješ? Proč se maluju? Maluju se proto, protože mě to připadá jako fantastický nápad a jako u nás je to dost ojedinělá věc. U nás je spousta pankáčů, že jo, a barevný tohle, ale vlastně namalovaný kluk, to se nevidí. Jak dlouho chodíš s tímhle účesem? No, asi 3 měsíce. A co tě k tomu přivedlo? Parta. A nevadí ti, že se za tebou na ulici lidi otáčejí? Nevadí. Vůbec ne? No tak v některých případech jo, třeba několikrát nadávají a tak jako musím zakročit nějak, no ale... Co říkají například, jestli si vzpomeneš? No tak potkala jsem ožeralo a ten mi nadával, že jsem kurva, prostě, že vypadám jak strašidlo, jakože strašidla doopravdy existují a takhle. Myslíš, že to je jenom chvilková záležitost? Člověk se musí vybavnout mládí, no, asi tak. A nevadí ti, když jdeš po ulici, že na tebe lidi tak nějak koukají? Já jsem na to zvykla, už moc si člověk zvykne za ty let. Ať se podívaj na to, co doma nemají. Jsou lidi, kteří se s mnou baví, jde se do řeči a říkají, prostě my jsme byli taky takový, ale v jiném slova smyslu. Jsou to většinou lidi, já nevím, 60-70 let, který mě chápou. Proč myslíš, že zrovna tahle věková kategorie? To nevím. Možná, že už, že proto, kolik toho prožili. Jak lidi reagují, když vás jde třeba větší skupina? No, když nás jde větší, tak některý prostě jenom projdou, některý se podívají. A většinou třeba starší lidi to odsuzují. Některý se zasmějou, některý nadávají. Někdo se občas chvilku otáčí, pokud nenarazí do sloupu, jako se mi to jednou stalo. Normálně, já si jich nevšímám, mě nezajímají. Asi žiju svůj život a žiju si to, co chci. Proč se řada z těchto mladých lidí ocitá právě u vás? No, proč se objevují u nás? Víte, oni se u nás většinou neobjevují dobrovolně. Oni se tam objevují spíš proto, že jsou tam nějakým způsobem dopraveni, že obvykle jsou to buď sebevražedné pokusy nebo stavy intoxikace po drogách. Oni se necítí nemocní, oni nepotřebují nebo necítí potřebu být nějakým způsobem léčení. Takže samozřejmě podle toho se pak v našem zařízení chovají. To je ta absurdní situace, kdy jakýmkoliv způsobem torpédují, sabotují režim oddělení a vytvářejí nesnesitelnou situaci pro ty nemocné, které tam skutečně máme. No a hlavně tihleti mladí lidé nejsou nijak motivovaní. Oni nevědí, proč by tedy se měli měnit. Oni se nechtějí měnit. Víte, pankáči se u nás objevili ovšem i v situacích, kdy nás skutečně potřebovali. Myslím si, že pro všechny, kteří tam u nás byli jaksi dobrovolně, tak to bylo to, kdy přerostla ta role určitého, já teď to budu formovat jako společenského kašpárka, v roli otloukánka. Kdy prostě už nedokázali, přestože se snažili a chtěli svým způsobem a věděli, že tímhle způsobem se dostanou do konfliktu, do obtíží, tak přesto tímto způsobem fungovali, ale pak už to neunesli. Jaký máte názor na pankáče? To jsou takový ty vyholený, ostříhaný. No tak názor můj je ten, že prostě je to taková nějaká zvláštnost, která by se neměla vůbec vyskytovat, poněvadž to jsou lidi, kteří si myslí, že dělají nějaký protesty nebo buchvíce a přitom je to úplně k ničemu. No to já myslím, že to je jejich věc, celkem když nedělají žádný výtržnosti, tak ať si dělají, co chtějí. No to nevím, co to je. Vůbec se mi nelíbí. Vždycky, když je vidím, tak si říkám, no tak snad asi to nemají v hlavě v pořádku. Nesnáším. Každý má nárok na svůj styl, teda
když se to jim líbí, tak proč by jako nechodili upravený tak, jak jsou, no. Hrozný. Já bych se jich bála. Názory se různí. Mnohdy jsou neopodstatněné, často plynou i z neznalosti samotné podstaty jevu. I když v jiné podobě, ale nesetkáváme se s nimi poprvé. Před čtvrtstoletím tu byli diskutabilní hippies nebo Beatlesáci. Dnes si říkají různě. Pankáči, metalisti, ježci, depešáci, novoromantisté. Jednak podle hudebních směrů a skupin, nebo podle oblečení a účesu. Jsou to paka, no. Neumějí se učesat, no. Možná, že jsou mezi nimi někteří slušní, ale někdy se taky chovají všelijak, že jo. Hroznej, já se jich bojím. No, je to věc osobního názoru. Jejich věc? Tak jsou mladí a nemají co dělat. No, to jsou normální lidi, ne? No a nevím, tak každý vyznává něco jiného. Myslím si, že tady je výstřelek, který by se měl nějak, pokud možno teda, co nejdřív vymítit. No víte, mně se to moc nelíbí. Já sice nejsem tak stará, ale nelíbí se mi to. Je to taky kontrast dnešní společnosti, pankáč. Je taková jedna příčina, která přímo vyplývá z charakteru ustrojení punkerů. Oni používají ve svém ustrojení symboly, které navozují archetypicky představu násilí, hrůzy. Je to ta černá barva, jsou to kovové hranoly, kovové ozdoby, řetězy. To všechno nám navozuje takovou představu žoldáků nebo něčeho podobného. Takže skutečně lidé reagují strachem a někdy i proti útokem. Spojuje je zájem o určitý druh hudby, možná i recese, touha po originalitě, po neopodstatněné revoltě, ale je to i výraz bezradnosti, samoty a nepochopení. Kde vy vidíte kořeny tohoto jevu u nás? No, kořeny tohoto jevu u nás jsou v podstatě obdobné jako kdekoliv jinde po světě. My se nemůžeme v tomto směru nějak odlišit od toho, co se děje v celé Evropě, ve všech vyspělých zemích. Bylo by naivní vidět třeba v tomto hnutí punkovém jenom infiltraci ze západu nebo napodobování nějaké zajímavé věci. Jakékoliv propagandistické zaklínání by bylo tady stejně nesmyslné, jako když se zpočátku hovořilo o toxikománii jako o jevu, který je způsoben třeba nezaměstnaností na západě. Těch faktur je vždycky mnohem víc. Chodíš do školy? No, teď se učím, ale asi půjdu pryč. Proč? No, za průšvihy. V jakém směru průšvihy? No, za průšvihy mám napadení a ublížení na zdraví teďkon. To jsi provedla ty jako? Ne, to byla taková sranda z blbosti a pak se to nějak roztáhlo, no a bylo z toho průšvy. No, pracuji, no, dělníka v tiskárně dělám. Aha, co tomu říkají jako spoluzaměstnanci? Spoluzaměstnanci, no, někteří se ze mě dělají srandu, někteří se chystají, že mě ostříhají a je nějaké pro ně důležité, že tam dělám, no. Mě ze školy vyhodili kvůli tomu, no. Kvůli tomu? Jo, vyhodili, no, podporuju fašismus, vole. A co teď děláš? Řekli, no. Cože? Co teď děláš? Teď uklízím v nemocnici, no. Pracuji v motorletu na kontrole. A zaměstnanci nebo spoluzaměstnanci, co tomu říkají? Mě jako ty si zvykli, tak no, zvykli. Prostě to jsou taky mladí lidi a nějak to chápu. Ve škole jsem byla, no, jako... Dá se říct, že oni řekli mi prostě, že mě tam nechtějí. Jak nechtějí? No, prostě já jsem tam šla před těma třema měsícema, byla jsem ostříhaná. Mě řekla, abych tam už nechodila, abych šla znovu do prváku. Takže tam nechodím. Dělám učňák. A co tam? No tak já jsem měl tohle na hlavě asi před půl rokem a musím jako podotknout, že náš ředitel byl jako velice tolerantní. Moc ví o těchto věcech, takže s tím nesouhlasil, ale jako nebyl v zásadě proti. Soudruhu řediteli, říká se, že velký počet těchto mladých lidí je právě mezi učňovskou mládeží. Měli jste tento jev mezi vašimi 450 žáky? Na našem středním odborném učilišti byli pouze dva žáci, kteří svým zezřením neodpovídali našim představám. K dnešnímu dni již na našem učilišti nejsou. Oba dva z našeho učiliště odešli, ale ne pro svůj vzhled,
ale pro neumluvenou absenci a špatný prospěch. S dalšími případy jsme se na našem učilišti nikdy nesetkali a věřím, že už nesetkáme. My se snažíme pro naše žáky vytvořit takové podmínky, aby nevyhledávali závadové skupiny. Každé úterý pro ně organizujeme sportovní vyžití ve sportovní hale, ve středu mají k dispozici zdarma plavecký bazén a ve čtvrtek pro ně organizujeme kulturní akce v závodním klubu. Takže mají volné pouze pondělky a pátky, samozřejmě soboty a neděle, takže pokud se nestane něco v těchto dnech a je váš program kvalitní, tak... No, můžeme říct, že pokud se nám podařilo rozjet spolupráci se sportovními oddíly a se závodním klubem, že jsme většinu mládeže získali na svoji stranu a že většina našich žáků nám na tyto akce chodí a tím jsme vytvořili podmínky, aby nedělali některé věci, které teda se neslučují s představami uchování příslušníka naší společnosti. Co v případě, když už chlapec takto přijde oblečen a učesán do školy? V takovémto případě výchovní pracovníci si vezmou takovéhle žáky stranou, kde jim vysvětlují a přesvědčují o tom, aby teda se upravili tak, jak to odpovídá řádům různých školských zařízení, které tady existují. A daří se vám to? V těch třech případech, které jsme tady na našem učilišti projednávali, se nám to dařilo. A podařilo se nám to odstranit u těch žáků. Takže v současné době tady nemáme takové žádné případy. V posledních letech jsme se naučili stále něco řešit, nabízet nejrůznější varianty kulturního vyžití, ovšem často bez účasti vlastní volby a možnosti zásahu těch, jichž se bezprostředně dotýkají, kterým jsou určeny. Co si myslíte o pankáčích? No, je to hezký. Ty s tím souhlasíš, líbí se ti to? No, tak já proti nic nemám osobně. No, já si myslím, že když nedělají nic špatného, tak... Když nedělají nic špatného, tak proti taky jim nic nemám. Když tam dělají nějaký výtržnosti, no tak to je blbý pak. Nelíbí se mi moc, no, že jako dělají jako různý výtržnosti a neslušně jako chodí oblečený, no. A měli jste je tady na učilišti? No, pár kluků jako, no. Takže ty by si se k ním nedal? V žádnou případě teda. No, tak je to jejich jako určitý názor jako na svět. No a tak oni teda vojna je o tím, jak vypadají. No a pokud jako nedělá nic špatného, žádný bordel, tak jako nic proti jim nemám prostě, no. Ty znáš ten jejich názor, víš, jaký je? No to nevím, ale jako myslím si, že to nebude nic hroznýho. Čem vy byste viděla řešení? No, na to by vám asi měli odpovědět povolanější, ale já bych viděla několik takových cest. Za prvé vůbec zvýšit prestiž tvořivosti a tvůrců, zvýšit rozmanitost kulturního života. Pak je to ta sféra organizovaného volného času. Ta je přímo závislá na kvalitě lidí, kteří to dělají. To znamená, že by bylo potřeba i zvýšit prestiž kvalitní výchovy a lidí, kteří se organizováním volného času zabývají. Například pro ně neexistuje žádné specializované studium, nejsou dostatečně společensky hodnoceni. Takže to je velká oblast, která je zatím nedoceněná. No a potom bych viděla velké rezervy v tom, že nám scházejí různé příležitosti, jako jsou rozmanitá centra volného času, rozmanité kluby, prostor pro takové spontánní trávení volného času a naplnění potřeby zážitků, kterou mladí lidé mají. Jaké máš zájmy, záliby? No tak hraju na kytaru občas. No, jinak chodím na koncerty, takhle jezdím na bandry a podobně. A máš rád zvířata? No docela jo. No. Které nejvíc? Myši, potkany, pavouky, hady, šneky. No tak mám ráda zvířata, hlavně koně teda. Asi v nějakém jezdeckém klubu? No jezdila jsem sportovně 2 roky. Takže koně a co dál? No hudba, hlavně teda. A co knížky, čteš třeba? No hodně. Máš nějaké zájmy jiné nežli hudbu? No, já vám řeknu takhle, já se té hudbě věnuju víc, než by se zdálo. Já totiž tu hudbu teda i dělám, jako zatím na amatérské úrovni. Jsem se skupinou Dora, jsou všechno kluci mý vrstevníci a tyhle ty kluci vlastně jsou všichni tak, řeknu to takhle, stejně střelený jako já. Třeba
Takže ty si myslíš, že jsi střelený? Myslím si to, ale myslím si, že jsem střelený jenom v tak těch rozumných mezích, jo. Jaké ty máš konkrétně záliby? Konkrétně tak brusle, kolečkový, jo. Stavím modílky, letadý, jako řízený rádiem teda. Čteš? Co? Čistou mém, no. Ne, jestli čteš knížky nějaké, jestli máš nějakého oblíbeného autora. Já nemám čas na to. A jak trávíš svůj volný čas? Co? No, nevím, no. Různě, no. Po hospodách. Jiné záliby? Čteš něco třeba? Záliby, no. Se něco dostane do ruky zajímavé, jak to čtu, no. Třeba Hrabal. Tak poslouchám moderní hudbu. Máš nějakou oblíbenou skupinu? No, Visací zámky a Hrdinové nové fronty. A čteš knížky třeba? Máš nějakého oblíbeného autora? Nemám, nečtu. Vůbec? Ne. Kino, divadlo? No, chodím do kina. Jaké máte zájmy? Muzika, hlavně muzika. Ty jsi říkal, že máte vlastní skupinu. Máme. Budete někde hrát? Bude vás někde vidět? Jako doufáme v to, ale jako v současné době se nás naši jako producenti současné hudby nechtějí ujmout, protože si myslí, že to nemá jako třeba budoucnost a perspektivu nějakou. Čteš? No, já ne, to je záliba, jako já, že já hraju v divadle, takže teď máme ale prázdniny, že jo, teď se dávám dohromady kapelu, na zároveň budu svítit tu kapely, trošku maluju, takhle prostě od všeho něco. Spíš ale takovým tím volným prostě, když třeba jsem maloval, tak prostě jsem šel zase proti tomu, co tady je všemu, prostě jít, prostě trošku naštvat ty lidi. Tím, že prostě se člověk postaví a špajsne se a teď se veme něco, co ty lidi trošku naštvat. Je to únik? Možná. Od čeho? Od té průměrnosti. Každá společnost se na jedné straně chrání před extrémy různými sankcemi, na druhé straně hledá cesty, jak extrémům předcházet. Přicházejí tihle lidé i k vám? Přicházejí sem také, ale řekla bych, že nejsou zcela typičtí. Jsou to spíš ti, kteří mají pocit, že jim nestačí jenom změnit masku, že by potřebovali něco víc. A čím se liší tedy od ostatních klientů? Řekla bych větší mírou vzdoru, často mývají problémy s autoritou, mají strach z osamělosti, mají pocit, že kdyby z punku odešli, že by neměli s kým být. Bojí se vlastně být normální, zdá se jim to příliš šedivé, takové nezajímavé, scházelo by jim tam riziko. Na druhé straně zase mají pocit, že když jsou s punkem, je tam rizika až moc, zejména když jsou v partě drogy. Často se cítí vlastně jako štvanci, protože reakce lidí v nich vzbuzují hněv a strach. Pijete hodně? To ne. No, jak kdo? To je jako záležitost jednotlivců. A když přijdete do hospody, chtějí po vás občanku nebo ne? No, jsi jak hraje, no. Ti je 17, máš před sebou pivo. No to je někoho jinýho, no, to pivo. Já se od nich odlišu. V základě už tím, že nekouřím, nepiju ani nefetu. A vlastně dneska ve společnosti těchto lidí většinou bývá zvykem, že buď to jedna z těchto věcí, nebo vlastně tak trošku všechny dohromady, snad možná to fetování na okraj, ale jsou tady jako zvykem a já mezi tyhle ty lidi nezapadám. Tímhle s tím, oni mě vlastně neberou, protože já jsem jiný. Piješ? No, piju. Co máš nejradši? Pivo a vodku. Kolik vypiješ tak piva? Piva tak 8 denně, nic ne. Kolik ti je? 15. 15. To ti v té hospodě nalejou? No tak jako v některých jo. Narazili jsme i na jiný problém. Stane se, že se mladý člověk z různých důvodů dostane do rozporu s rodiči, s učiteli, s výchovnými pracovníky. Nastane období samoty a hledání. Co rodiče? Rodiče, no. Museli se zvyknout, no. Ze začátku byly problémy trochu a nějak to přišlo sama, prostě už to nějak neberou. Že by mi za to nějak nadávali, nebo prostě si zvykli, no. Minka dnes mi vázala po třetí mašli vzadu, protože třikrát jsem byl spokojený. Takže po čtvrtý se jí to povedlo.
Takže s tím v podstatě souhlasí. Takže s tím souhlasí, ano. A táta? Ten mi tyto vlastně šaty vozí. Neříká nic, no tak někdy nadává, že jsem jak debil a jinak nic, no. Bydlím na ubytovně, to znamená, otec nesouhlasí s tímhle s tím, jako tak nějak. Ale říkám, ono to souvisí hlavně s tím, že mám dlouhý vlasy. Podle jeho názoru prostě mám vlasy, které se na kluka nehodějí, no. Ale... A maminka? Maminka, no, tak to s tím taky nesouhlasí, ale jako každá maminka, tak... Parta se pro mnohé stává smyslem dalšího života, ale poskytne jim ho skutečně? Co tě vůbec vedlo k tomu, že jsi se jako dal, nedá se říct k temnatým lidem, ale že se s nima setkáváš, že máte nějaké společné zájmy nebo záliby? No, to hlavně ty záliby společný, jako především to ta hudba, co se týče toho vzhledu nebo vůbec to, jak vypadáme, nebo že posloucháme společně tu hudbu. No a kromě toho máme, prostě každý má své další záliby a podle toho se ty lidi spolu nějak baví nebo někam chodí. Zalíbilo se mi tady, je tady dobrá společnost jako vakance. Sranda tady je. A co tě přitahuje třeba do této party, kterou jsme tady viděli? No, změna. Nevydržím na jednom místě. Já jsem tady v té partě, se chodím tamhle úplně jinam, občas zajdu těma s těma somrákama někam, ale se všema vycházím dobře. Kde ty vidíš problém toho, že se mladí lidi takhle zgrupujou a topí výtržnosti? Protože tady je málo kulturního vyžití. Je tady, dejme tomu, jednou za rok, je tady Rockfest, 3 dny a to je všechno, rockový festival. A několik undergroundových klubů, kde hrajou skupiny, které nikdy neatočej. A dejme tomu dívčí skupina Panika, která opravdu vypovídá o problémech mladých dívek více než časopis Vlasta nebo Iveta Bartošová. Takže si myslíš, že je to proto, že nemají dostatečné kulturní vyžití? Není tady dostatečné, není tady vyžití, absolutně kulturní vyžití to není, proto tady musíme dřepět tak pitomci u toho piva občas. Jak je možné, že to někteří z těch mladých lidí nedovedou rozpoznat včas? No, někteří z nich pocházejí z rodin, kde se vlastně moc nerozlišuje mezi dobrem a zlem. To znamená, že oni si vlastně nevytvoří kompas, podle kterého by se mohli řídit. Jiní jsou v rodinách, kde kompas je jednoznačný, ale oni se nenaučí ho samostatně používat. Nejsou zvyklí samostatně rozhodovat. Jsou vlastně tak dlouho vedeni k poslušnosti, poslouchají rodiče, poslouchají autority, že potom prostě přejdou jenom na poslušnost jiného druhu. Poslouchají partu nebo vůdce party a neuvažují o tom, že už jedou na vlastní účet a že důsledky, které ponesou, jsou pro jejich vlastní život. Často je to hloupost nebo nějaká nezralost. V posledních letech se kriminalita u nás mírně zvyšuje. Snižuje se její věková hranice. Jeden údaj za všechny. Děti ve věku od 6 do 15 let se na celkové kriminalitě podílejí více než 6%. A není to pouze majetková, ale i násilná kriminalita. Skupiny punkerů se na ní podílejí také a právě u nich není zanedbatelná ani zvýšená konzumace alkoholu a zneužívání toxických látek. A tak původní vztah vyjádřený v hudbě je deformován. U některých se stává prostředkem k asociálním projevům. Nacházíme je především kolem koncertů rockových skupin, periferních hospod. A tak jsme se vydali na místa, kde se scházejí. A tak toto vypadá na koncertě. Na 350 mladých lidí, z nichž některým není ještě ani 15, se zmítá na parketu. Nevnímají kameru, světla ani přítomnost televizního štábu. Nenechte se mýlit, jsme pořád ve stejném kulturním zařízení, i když rockovou skupinu vystřídal disjockey a my jsme se z tanečního parketu přesunuli do chodby. Že by se tito mladí chlapci chystali na nejbližší ligové zápasy, eventuálně trénovali rvačky s pořadateli? Co tomu říkáte? Kde jsou podle vás příčiny? Každé větší shromáždění lidí má potenciálně velikou sílu.
Jestliže ještě umocněná společným zážitkem, rytmizována bicími, je vlastně ta síla ještě větší. Je to jako když vzniká jaderná reakce. Znalí pořadatelé by si toho měli být vědomi. Měli by být vlastně vybaveni prostředky, kterými tu jadernou reakci řídí něčím jako grafitovými tyčemi. Měli by vědomě pracovat s atmosférou, formovat ji. Ta atmosféra, ta se skládá z různých ingrediencí. Není to jenom hudba, ani jenom posluchači. Je to i prostředí sálu. Je to chování pořadatelů. Je to chování lidí, kteří vedou ten program. To znamená zejména těch hlavních hrdinů na pódiu a vedoucího kapely. Některé, řekla bych, inteligentní skupiny s tím už vědomě pracují. Například Výběr pracuje s humorem. To je takový skvělý regulátor nálady. Jestliže ve vhodné chvíli ho použijete, uvolníte vlastně emoce, které by jinak stoupaly do nepředvídatelných rozměrů. Dalo by se říct, že ta práce s atmosférou v podstatě rozlišuje skutečné znalectví od břídilství. A toto je už diskotéka vyznavačů punku. Atmosféra zdánlivě klidná. Ale i zde se našel jedinec, u kterého potřeba násilí přerostla najednou v konkrétní čin. Bez důvodu. Prostě jen tak. Hudba přestala hrát, skončila zábava. Náhle jsme stáli tváří v tvář násilí. Ne, nemáte poruchu na svých obrazovkách. Zvednuté pěsti a útok měly za následek rozbitá světla, zranění člena štábu a natáčení jsme museli předčasně ukončit. Jak dlouho se takhle dá žít? Vlastně téměř bez práce, s partou? To já nevím. 5 let možná. Pak se s tím smířím a budu normální jako všichni kolem. Budu stejný jako oni. Máš nějaký cíl životní? Cíl? Jsem asi ztracená existence, no. Nevím, asi moc dlouho ne. No. Myslela jsi někdy na to, že budeš mít rodinu, dítě? Jistě, že ano. A on to každýho přejde, jo, jako. Takže si myslíš, že to je jenom chvilková záležitost? Já, člověk se musí vybavnout mládí, no, asi tak. Jak dlouho si myslíš, že takhle budeš moc chodit? Kolik ti je teď? Bylo mi 18. A záleží prostě, nevím, zatím to nějak nepřijde, jako nikdy se na tě neuvažoval. No, mě 17. Takže půjdeš na vojnu zřejmě z největší. No, půjdu na vojnu, na jaře, no. A myslíš si, že po vojně se k tomu vrátíš, nebo? No, já si myslím, že určitě, no, protože já bych nemohl vypadat už normálně. Pak bych se ztratil mezi těma lidma, to já nechci. Ta budoucnost, jak dlouho takhle míníš chodit? No, já vím, že jednou dostanu rozum, jednou třeba se podívám na fotky, které mám teďko a řeknu si, byl jsem šašek, ale zatím mě to baví, zatím prostě nevidím důvod, proč bych tak nechodil. Vlastně já nikoho neomezuju tím, že jsem namalovaný. Vlastně pokud omezuju někoho, tak jedině sám sebe, ale mě to nevadí. Ano, žijí mezi námi. Je jim 15, 16, 17. Jak jim však v tomto ohromném labirintu života, v tom nekonečném bludišti, pomáháme nalézt správnou cestu my všichni, od jednotlivce až po celou společnost. Tento pořad nastínil mnoho otázek a problémů. Problémy je však nutné vidět a ne vyhledávat. Hledat je třeba řešení.